Takže největší kráb se jmenuje velekráb japonský a že se může dožít i přes 100 let. Chtěla bys takového mazlíčka doma? Asi ne. A proč ne? No, protože bych s ním asi měla moc práce. Dobře, tak jo, tak moc děkujeme a prosíme, ať se připraví zvonilky z Bílého albatrosu.